ukázka. Takže dobrý den, vážení přátelé, já vás tady vítám u oslavy narozenin a zároveň otvírání dvou jogurtů. Jeden, to je rýže, ten má několik měsíců a druhý jogurt má přesně rok, takže prostě slečna Maclíková, otevřte rýži. Opatrně, ano. Ano, jde to velmi stěžka. Vypadá ještě docela dobře. Vypadá to... Nedáte si? Šedě. Otevří ho celý. Ty vole, to je rychná. Opravdu to bylo. Dobře, a pojďme se podívat na jogurt po roce. Myslíte, že to ještě máme? Jo, mám, rok má, tak... Ale jdeme na to. Čuchneš? To přežil všechny roční období, prosím. Zatočit, pojď mi to. Ty pičole. Karburaci. Však nemáte ty černý. Konec. Ty bogo. Čím se to vypíná?